Vítejte v Opatovicích nad Labem. Dnes bych vám chtěl představit dům, který jde nově do nabídky. Jedná se o moderní bungalov s pozemkem plochy 680 metrů čtverečních. Pojďte se podívat. Novostavba rodinného domu nabízí dost místa i pro velkou rodinu. Hned za vstupem je první ze dvou koupelen se sprchou a toaletou. Naproti je technická místnost s elektrickým kotlem pro podlahové vytápění a bojlerem pro ohřev vody. Kuchyně je spojená s obývacím pokojem do jednoho vzdušného prostoru, na který navazuje také zimní zahrada. Větší ze dvou koupelen je vybavena toaletou a rohovou vanou. Další tři místnosti mohou sloužit jako pokoje, ložnice či pracovna. Všechny pokoje mají vlastní vstup na zahradu skrze francouzská okna. Pozemek i zahrada jsou velké tak akorát, aby se vám vyšlo vše, co potřebujete, a zároveň, abyste se nemuseli moc starat. Na pozemku je také zahradní domek, na kola, na dřevo anebo na nářadí. Bránu na dálkové ovládání ocení určitě každý. Příjemným bonusem je bazén v zadní části pozemku a dlážděná terasa otočená na jihozápad. Do Hradce i do Pardubic je to kousek a dálnice ta taky není daleko, takže pokud hodně cestujete, lokalita je přímo pro vás. Dům si hledá nového majitele, takže jestli se vám líbí, určitě si zavolejte o prohlídku.